Takže dobrý večer všem. Těšíte se? Chcete vědět, co přijde? Dobrá. Představte si park. Teplý květnový den v parku. Koho všeho v parku nepotkáte? Počítejte se mnou. Údržbáře, sportovce, důchodce, prostitutku, bezdomovce, studenty, párek milenců, záškoláků, nebo skupinu nachytěných slečenek. Schválně, koho najdete, koho poznáte. Naše partička mediků se sice přišla do palku učit, ale není náhodou větší zábava, než učení pozorovat svoje okolí a zatraceně se tím bavit a nepřekazí jejich blbnutí jarní bouřka? No, pojďte se podívat, užijte si naši parodii na okolní svět, přejeme vám příjemnou zábavu a přivítejte na parketě prdlí kosti! Ooh, ooh, ooh.
answers. Knowing I'm they father like my name is Dark Vader. I can get you hemmed up while I'm being tailored. Then I slide off to the side like a fader. Homie, I'm the president, governor, and maker. I control everything like a dictator. Get you biz marked up, turn you into vapors. If you got a problem, get you swallowed like a chaser. Mips! All right.